já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska se nám Venda proměnil ve velkou zlobřici obludnou, já nevím. Máme tady sestřičku. Máme tady sestřičku, máme tady escape, kdy budeme utíkat očividně z nemocnice. A tohle je prosím naše sestřička, která se o nás očividně stará. A občině se bych měla noční můry, když bych se vrátila z té nemocnice. Doufám, že i když jste někdy tam byli, já teda ne, ale doufám, že jste měli krásný sestřičky. Většinou jsem zatím nepotkala nějakou obludku, ale tady fakt je velká obludka. Máme to dokonce i kacenu. A se nás jako přijímá, že na takový tý recepci možná? Vážně tam bylo strašně moc pacientů, okej. Okay. Jo, již má všichni help, ježiš, to jsou chudáci. Upřímně jim to nezávidím. Máme tady hned dva klony vedle nás. A já už teda to mám, Venda tady stojí u té babky. Čumte na to, ona má úplně totálně vylepanou hlavu tady, jo. Chápeme se, a má jenom ten culík, jo. Představte si mě jako plešatou. Ono to není až tak daleko od toho, jo, ale chápeme se. Upřímně se nedivím, že jí tam vůbec jako zaměstnávají, protože by potřebovala strašně moc plastik. O co se týče obličeje, tak i úprav třeba prsou a na nějakou výcucnou mašinu by taky jako měla jít. Co má jako dobrý, tak vypadá, že zuby. Ty vypadají, že jsou jako zdravé. A myslím si, že se nevejde do té židličky. Možná proto taky stojí, ale to radši nebudeme jí křivdit, jo? My se do toho rovnou vrhneme. Budete to mít určitě v popisku videjka, takže hoďte like. Ježíš, už vím, ale že to bude skvělý, protože tyhle ty checkpointy úplně zbožňují a jsou boží. Teda, co mě trošku máte, takže tam není hudba. Jo, taky nějaký trošku divný. Je to takový nezvyk. Dobře, nemůžem to otevřít, to je škoda. Z toho jsi nechtěl otevřít, bože můj. Ale tady zase mám to tady asi, očividně nikdo není tady taky, ne? Ale možná tam už jsou mrtví. Možná ta sestřička by se trošku hodila na nějakou psychiatrickou léčebnu. Do nějaký psychiatrický léčebně, to by jako hodně šlo. Dobře, my teda utíkáme zase nějakou ventilačkou, dokonce tady, co to je? To je účet za lékařské služby. Tam mám musím jich mít 10. Myslím, že tam žádný před náma nebyl, ale máme tady spajky, takovou hezkou zrcadlovou nebo ne prosklenou lávku v celku. Zajímavé, že takhle pod to vidíte, všimněte si, ale když kouká, jo, to budeme, takhle to nevidíte, to je divný. No nic, nebudu nad tím přemýšlet. Moc nad tím přemýšlíš, přesně tak. Přesně tak, já někdy občas některé věci strašně jako řeším. Ale dobrý, jdeme dál. Ježiš, jak to je hustý, lékárnička. Jak tady máte ty mediky. Oh, tak to je cool. Je lékárna. Cool. Já třeba takovouhle lékárnu jako přímo jako doma nemám, já to mám prostě v krabici nějakou, myslím, že tam je zrovna Mario, jo, nebo něco takového, co vendám. Ale jo, ta krabice je moc hezká, takže tak, ale třeba v autě máme něco pro mě, akorát spíš bílou s červeným křížem, než červenou s bílým křížem. No jasně, nevím, tak to je taková ta klasická autolékárnička, no, ale tady tu krabici bych taky někdy rád sehnal někde, no, je to fajn. Ale Vendo, klidně si udělí radost, klíďo, nejsem proti. Máme tady... Jsou cukříky? Asi jo, nebo to jsou takový ty vatičky, jak jo. Třeba tím ošetřujou, nebo takhle, když jste třeba hřízdy, nebo máte něco šít, tak jako vám tou vatičkou, tou dezinfekcí, jako tam obědu, takhle tu ránu a tak, no. Většinou takže to nejsou... postříkají tou dezinfekcí a pak to pálí jako čert. No jasně, takže to nejsou makokoukle, nebo jak se tomu říká, ale toto jsou makovaty. Makovaty. Ale teoreticky jako dalo by se to tak považovat, že jako proč ne, že jo? Proč tady jsou postele? Máme tady škáš, to nemůžu skákat. A dokonce i tamhle máš vanu, máš tady dvě vany. Neříkej mi, že v tom máš jezdit. Tak ne, ne škoda. Ne, tady je to, ročně si to projdu, tady máme lůžko, jo, no, pro lůžko. Nás jede. Žiž. No tak to je tak kravina. Tak to je originální, jako musí se nechat, ale to je takový lůžko, já nevím, teda jezdí hodně rychle, takže já jdu radši dopředu trošku, protože bych byla to nerada. Pro nějakého nemocného psychicky. No jako hodně psychicky, protože máte tam takové ty bandáže, nebo jak se to jmenuje, nevím co to je, ale chápeme se, jak vás prostě můžou přikurtovat tím. Tady máme... Ježiš, já můžu i sednout. Počkej, to si tě vyfotím, Maki, jak ty hezky sedíš, jo? Nebo počkej, víš ty co, počkej? Škoda, že nemáme tematicky něco se zubařem, protože zítra jsme se měli zubaři. Už jsem odešla, sorry. Nevyfotil. Seš pomalej. Super, seš pomalej.
Tam si můžeš sednout? Nemůžeš, škoda. Škoda, já jsem chtěl říct, že já budu takový ten tvůj poradce, víš? Ježiši, my tady budeme dávat, chceš mi říct, že budeme tam dávat jako sedačky nebo... Jo, židle. Ježiš, ale já to chci dát jako na to. Mně stačilo teda jenom jedno, nevím jak tobě, ale... Aha. Dobře, tak dobře. Jenom jedno. Tady teda potřebuji další, já to tady nemám. Tak. Ne, to stačí jedno. Oh, ona už běží, ona už běží. Počkej, Don't let me catch you, protože... Teďka tady přesně chybí. Hudba a prostě ta týpka, že by dělala nějaký zvuky, jako většinou dělají, bohužel. A to je všechno. Ale to je škoda, to tam úplně tak Maki, jako... No. Já jsem teď zjistil, že ona je ta hudba v hodně, hodně daleko v pozadí, takže musí si teda dát víc na hlas. Jako vážně. Tak, já jsem se teď dal taky víc na hlas a konečně něco slyším. Dobrý, teďka jsem to, si to už taky dala víc na hlas, tak jo, dobrá. Je tam slyšet. Teďka si říkám sakra, co dám jako na začátek těch 6 minut, prostě jako tam něco bude chybět, takže sorry lidi, jdeme dál, Vendo. Dobře, jdeme dál, ještě to máme další toxickou, typí. Toxickou nějakou divnou vodou a máme tady očividně nějaký dokumenty nebo něco takovýho. Jo no, a toto... Ježiši Maria. Jako vážně nás nesmí chytit kolečkový křeslo? Očividně. Otíkám, schovávám se. Můžeme dát odpočinek a znova. Hele, jedno já jede běžím. Normálně a druhý jede jako nakřivo. Nebo aspoň to tak no, jako vypadá. Jako jo, furt to jede za mnou, A ono to je vstavku rychlý. Aha, kudy máme? Jsem. Jinak máš, kolik jich máš těch účtů? 5. Dobrý, já taky. Fuh, jsem se lekla, že jich bude mít víc. Díky no, bohu na šestý zrovna, jsem zrovna... Jsem myslel, že budeš mít méně, ale nevadí. Ne, naštěstí taky 5, takže díky bohu. A teďka upřímně nevím, kam se teďka dostaneme, jo, protože jdeme někam jako... Venda má první smrt a smrtí se tady... Co jsi říkala? Počítaj! Já jsem umřel po druhý. To nevadí. Nechci spadnout taky? Ne. Ne. Jak jako, že ne? Ježišmarja, co je tohle? Pili, na ty si už dávám bacha. A předtím to byly, nám... myslím, že cirkulárky, že tam vždycky byly, ne pily, ale cirkulárky, že tam předtím byly. Oni nám chtějí odříznout ruku. Teoreticky jo. Já nevím proč, ale takhle, teďka jsem si na to vzpomněl, jo. Dneska jsem taky něco takového udělal. Když máte sádru, což už jako u nás jí moc tak často mi přijde, že jí nedávají, že spíš dávají ortézy. Tak, jak máte prostě klasickou sádru, jako sádru, a jak vám jí pak, jako nevím, za ty 2 měsíce, nebo jak dlouho vám jí sundava, jo, já to v životě neměla, tak... Já jo. Já jsem se vždycky, bych se bála, že ti jako proříznou tu ruku, jak prostě fakt to berou, no, prostě klasickou... Já ti řeknu jinak, oni to neřežou. Oni mají takovou, jak to říct, takový plíšek, který ano, jenom vibruje. Fakt. On se netočí, já jsem si to myslel taky, já jsem z toho byl hrozně tehdy vylekaný, to bylo snad ve třetí třídě, já jsem byl vylekaný jak sviň. Že to vypadá klasická jako prostě řezačka třeba a, na, nevím, no, na něco. Ono to jenom hrozně rychle vibruje a tím jak to vibruje, tak to právě rozřeže. Jo, tak to je zajímavé, já jsem se vždycky právě taky bála, protože teďka, když jsme s Vendou vlastně tohleto používali na barák jako na dlaždice, tak to vypadá úplně stejně a prostě jsem si na no, to vzpomněla, no, že prostě jinak, takový to... No. Hrozný, a my tady máme říct, co to je za ten mozek. Mozek? Proč tady máme mozek? Já myslela, že... No to je jedno. Jinak jsme teprve no, v polovině. Chudák ten, jehož mozek je tam takhle napíchnutý. Proč jsem umřel? Já nevím, proč jsi umřel. Já jsem dal space a nic to neudělalo. Maky, ty jsi umřela? Nevím o tom. Jo? Tak proč jsi za mnou? Jsem zakopla. Jo, zakopla. Přesně, teďka jsi zakopl ty. Ty vogo, tak a to ty? Bylo. Oh, tak to jsem jen tak ty vole nechcípla. Fuuu. Neškoda. Tam... No nic no, tak co už no. Tam žádná injekční stříkačka nebyla. Teďku taky, tam žádná nebyla a já jsem chcípnul. Co to je za kravinu? Co se nevím, byla jsi. Tak máš jako projít tou injekční stříkačkou? Ne, počkej si, podle mě to byl jenom prostě nějaký bug. Podle mě to tam musíme být trošku dál od toho, nebo nevím jo. Že prostě that musíš počkat, až úplně fakt vyjede nahoru, počkat a zase jít. Chápeme se, že tam jo, je nějaký větší jako bloky okolo toho. Nebo jak to mám, já nevím, chápeme se. Já vůbec to nevím. To nevadí, já jdu dál. Nebudu čekat.
checkpoint. A teďka tady máme, já nevím upřímně, jo, po nějakých, ježišmarja, po čem to tady jezdíme. To je mozek, který plave, nebo to tak, jako vypadá to tak, jo. Nevím, zda to je pravda, co? Ale vypadá to tak. Já nevím, Bernard, nevím, jo, prostě, ale vypadalo to tak. Ježišmarja, teďka tady máme stříkačky a zase mozek. A tohle plave. Proč jenom... tam napichujou do mozku furt? Já nevím. Pauza? Já nevím, asi nějaká neuropsychóza, nevím. Nerozuměli tomu asi, no. Ne, vůbec. Ale další mozek? Divně. Oni to jsou jako taky kameny, než jako mozky. Ono to vypadá jako mozek, ale zároveň to je jenom jako shooter takovej. Se kterýma by se dalo takhle házet žabky. Jsi blbá. Tak já umřela, ty vogo. No, mozek tě neunes, jo? Mozek tě neunes. No spíš je to strašně tak jako nadlouho tohleto, než si počkáš, než tam doplave a tamhleto a tamhleto. No je to trošku na další lokty, takže já to střinu a budeme už na druhé straně. A few moments later. Mám to. Udělala jsem tam strašně moc smrtí, prostě se mi to nevedlo, vždycky jsem skočila, já jsem se tam prostě nedostala ven do pojď. Tady teďka se vyplavili mostci tady. Dobře. Nevím kam, jakože oni pak jako zase zalezou, nebo kolik máme času, než zalezou, nebo tak. Dobrý, zvládli jsme to. Nemůžu dál, protože tady máme jeden mozek. Aha, ono se mi to takhle tady změní. No se to právě mění, takže já jsem se právě bála, že to najednou prostě spadne dolů, nebo co a jak, chápeme se. Štěstí dobrý. Vypadá to divně, když jde po něčem, když to tam není. Dobrý, tady máme zase opět tady ty pily. Tak to tady proskáče. Ano, tady máme exit, nechápu, proč tady je to tlačítko, jo, ale to je jedno. Kdo měl to říct, že to spadne? Co jsi teďko říkala, já jsem zrovna taky chcípnul. Já to měl, push it, zmáčkla jsem to, tamhle se mi to otevřelo teďka, okej. Super. Ne. A co teďka jako, co teďka? A jo, jsem. Dobrý. Kolik máš smrtí? 9. Jo, 12. Tohle jako obíčko nám dává pak zabrat. Ale vždycky to jsou jako smrti úplně takový jako blbý, že jako skoro za ní nemůžeme, ale prostě tam jsou. Tak je to nevadí. Zabugovaný. Co jsi říkala? Že jsem spadla mezi dvě židle. Jo. Pse. Teda mezi dva vozíky, pardon. Jo. Mám to? Není tady něco? Ne. Jinak mám osu. Je! Má za náma. Ty vole. Tlačítka, jo, Maki, jo. Tlačítka. Vím, to bylo celkem nebezpečný, jak přímo byla za váma. Tady mám to ještě. To teda, když mám, tady zase nějaká místnost s mozkama. Ale ona celkem běží rychle. Ježíš, a jo, no, ona se to nezdá, no, ale ona je rychle. Ježíš, úplně to vidím, jak prostě ty lidi. Mozky. Ja, prosím. Uj, tak to je nechmutný, pardon lidi, ale to je pak humus. To tady je to originální, to se musí nechat, ale to je nus. Jak se to hejbe? Mně se nelíbí, to vypadá jak slanina. Slanina! Já vím, jsem jako fakt nechutná, ale jako ne. Máte rádi lidi slaninu? Já ne. Seber ho! Další účet. Já ho nemůžu... Mám ho! Já ne! Se. Já furt plavu pod ním, já chci nahoru, jak mám dělat to, aby plavala. Tak dej space, ne? Jo, to mě nenapadlo. Dobrý, mám ho. Jo, dobrý, tam mě nenapadlo, že spacem půjdu nahoru. Nevadí. A můžeš mi říct, co to je za tvory? Já nevím, ale teďka si říkám, jestli si toho teda můžeme dotknout, či ne. Já nevím. Nedotýkej se toho, chcípneš. Zabilo tě to, jo? Jo, a tady doprostřed a nahoru, dobře, není tady nějaký ještě účet, vypadá to, že ne, tak jdem nahoru a počkej. Účet? Jaha, já už jsem nahoře, ježiš, no tak pak to bylo tady, no dobře, tak první osobou, běž nahoru. Ježíš, tak to je pěkně dementní, pardon, ale tohle bylo fakt pěkně dementní. Už jsme naštěstí z té vody pryč. Ano, a tady máme zase vozečky. Ježišmarja, a jo, to je fakt, jak kdyby jsme byli nějaký psychiatrický léčebně. Těžko říct, no hele, poslední účet. Poslední účet, máme všech 10. Po dlouhý době jsme získali všech 10 jako nějakých takových věcí. Máme tady... Kacera hrozně na hlas. Já ji budu stěžovat, byla nahlas. Ale doprčit, co to má? Já nevím, něco z mozku žádnýho.
Dobrý, no tak dobrý, v pohodě. Strašně divný boss battle, ale zase originální. Originální, rozhodně originální. To je pravda zase jako no. Zajímá mě, jestli se pak rozpadne a my zase budeme tancovat. To se mi v celku líbí, jak vlastně teďka poslední dobou vždycky je. Samozřejmě, že jo. Tancujeme, kras. Taneček nic moc, většinou tam jsou lepší, teďka jsme jenom zavrtěli hlavou, to umím taky. Ale zvládli jsme, ježiš, tak tohle taky nahlas. Zvládli jsme to, sice asi nebudeme mezi prvníma, to rozhodně ne. Vážně to někdo dělal 16 sekund, to je nějaká kravina, ne? Já doufám, že se vám to líbilo, nám se to líbilo rozhodně. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.